Ve středu 5. března začal dlouho očekávaný boj o mistra, v němž platili svěřenci Miloše Říhy za největší favority. Pardubice ve čtvrtfinále narazili na 8. Znojmo a začali první zápas před vyprodaným hledištěm duhové arény sebevědomě. Dobývání branky, kterou hájil Martin Altrichter, ukončil v 19. minutě Petr Sýkora. Po střele Zábranského dokázal rychlonohý útočník zblízka na druhý pokus skórovat. Ve druhé třetině obětavě bojující soupeř vyrovnal. Jan Snopek při přesilovce ranou z dálky našel Skulinku ve svobodově brance. Pardubické šance potom přibývaly, ale další góly nepřicházely. Až ve 44. minutě ukázal rutinér Lubina svoji sílu. Během vlastního oslabení se dvakrát dostal do brejku a ten druhý po krásné přihrádce Libora Zábranského dokázal proměnit. Byl to gol vítězný, Znojmo bojovalo o naději do posledních vteřin. Petr Pucher trefil těsně před koncem tyč. O chvíli později se dostal do šance ještě Barus, ale štěstí stálo při Adamu Svobodovi, který si připsal 31 zákroků. Jeho protějšek Altrichter jich předvedl ještě o 11 víc, ale nezabránil porážce Znojma 1-2. Úspěšnému vstupu do druhého utkání pomohl domácím už po 23 sekundách Havíř, který fauloval Mikesku a rozhodčí Husička s Minářem ho vykázali z ledové plochy. Po minutě přišel trest. Mudroch tečoval střelu Michala Sýkory a domácí našli klid. Trenér Říha udělal před druhým zápasem několik změn. Místo mladíku Koláře Koukal a Průchy nastoupili Rolínek a Tvrdík. A ti se podepsali pod první góly. Zatímco Rolínek stínoval před brankou u první trefy, druhý jmenovaný přidal hned ve třetí minutě gól druhý. Znojmo pak hrálo 81 sekund přeslovku 5-3, ale neprosadilo se. Naopak v 15. minutě přešel přes Havíře Pospíšil a zvýšil na 3-0. Drtivá převaha domácích přinesla další šance Čáslavy, Rolínka a Pospíšila. Ale až Slovák Pištěk v čase 18:18 rozjásal vyprodanou duhovou arénu. Pardubice vyhráli první třetinu 4-0. Zatímco v prvním utkání bylo Znojmo Pardubicím vyrovnaným soupeřem, ve druhém nestačilo. S nervozitou přišla vyloučení. V polovině utkání skóroval při dvojnásobné přeslovce domácích lehce Tomáš Blažek. Až v úvodu závěrečné části se prosadil od modré čáry znojemský bek Václav Benát, jenže v pohodě hrající domácí už zápletku nepřipustili. Lubomír Pištěk přidal ve 44. minutě svoji druhou branku a poslední slovo měl Jaroslav Kudrna. Závěrečné potyčky už nic nezměnily na lehkém vítězství Pardubic 7-1. Hokejisté Znojma vstoupili do třetího zápasu aktivně. V 7. minutě byl sice vyloučen domácí obránce Toman, jenže v početní převaze chyboval pardubický Duben, jemuž sebral tu Pucher a jeho přihrávku proměnil gól Melenovský. To na začátku druhé části naložili hosté s přesilovkou po vyloučení Hrata lépe. Po soulu přes celé kluziště překrásně skóroval Tomáš Blažek. Čokovaní domácí ztratili koncentraci a za pouhých 25 sekund přidal pardubický obránce Čáslava druhý gól. V těchto fázích podržel své zaskočené spoluhráče brankář Altrichter, který pak chytil další dvě velké šance Petra Sýkory. Až v závěru třetiny se Orly zpamatovali a srovnali krok. Osud utkání vzal do rukou Marek Uram, který v 38. minutě obkroužil svobodovou branku a šikovně zasunul. 14 minut před koncem to potom tentýž hráč zkusil z velké dálky a překvapil pardubického brankáře po druhé. Velká bojovnost Orlů, 40 zákroků Altrichtera a střelecky disponovaný Uram se nejvíc podepsali na prvním vítězství Znojma v sérii. I ve čtvrtém utkání se znojemští pustili do soupeře s vervou, ale po nevyužité přesilovce 5-3 přišel jejich čas až v 6. minutě. To Petr Pucher prošel lehce kolem Michala Sýkory a blafákem překonal svobodu. Hostům chyběl zraněný Blažek, Janecký hrál opět v obraně a znovu se objevili mladí Kolář Koukal Průcha. Pardubice se nemohli prosadit, naopak v přesilovce dal Uram druhý gól domácích. O 66 sekund později přišla další chyba v obraně. Znojemský Mikulík viděl zcela volného Baruse a Orly vedli 3-0. Trenér Říha si vzal oddechový čas, ale marně. Pardubický rozlet zastavilo dvojnásobné vyloučení Kudrny a Petra Sýkory.
Ve 43. minutě pak nekázeň pardubických hráčů potrestal Marek Borel. Po jeho gólu odešel Adam Svoboda z branky, kde ho nahradil Barek. Závěr pokazila častá vyloučení, jednu přesilovku využil Divíšek, ale navíc hosté neměli. V klíčovém pátém dílu série se domácí museli obejít bez zraněného Zábranského a trenér Říha nechal sedět Slováky Kropáče a Pištěka. Uklidňující úvodní gól dal Michal Sýkora. Ve 14. minutě nejprve neproměnil šanci znojemský Haman, ale v zápětí pálil od modré Vorel a Svobodovi propadl kotouč přes lapačku za brankovou čáru. Na pardubické hole se znovu začala vkrádat nervozita, Divíšek ji ve vlastním oslabení mohl odehnat, ale na Altrichtra nevyzrál. Nespokojený pardubický kouč nasadil v závěru druhé třetiny do hry Kropáče s Pištěkem a oba Slováci se mu obměnili rozhodující trefou. V 47. minutě skóroval Pištěk. V dalším průběhu drama vrcholilo. 3,5 minuty před koncem šel pikat na trestnou lavici Kudrna, ale domácí odehráli oslabení perfektně. Po Divíškově přihrádce se před brankou prosadil fantom oslabení Lubina a definitivně rozhodl o třetím pardubickém vítězství. Miloš Říha přesvědčil před šestým zápasem své svěřence, že jen týmová práce povede k úspěchu. Jeho vizi začal naplňovat Mikeska. Také druhý gól hostů padl po chybě znojemských obránců. Nepřesnou rozehrávku Křetínského s Němečkem potrestali mladí. Průcha se probil podél mantinelu a Kolář jeho přihrávku prodloužil do sítě. Byl to gól vítězný a postupový. Znojemský Snopek sice dokázal ještě v závěru druhé třetiny při dvojnásobné přesilovce snížit, ale to bylo vše. Hosté už nic kromě jedné tyčky domácím nepovolili. Nepomohla ani závěrečná powerplay a tak mohla propuknout obrovská pardubická radost. Postup do semifinále byl na světě. Poprvé v české extralize prošly Pardubice přes první kolo playoff. Znojmu patří dík a obdiv za statečný výkon.